Děkujeme za prezentaci a teď tedy pozvu Romanu Březovskou, která je analytičkou Asociace pro mezinárodní otázky a zaměřuje se na problematiku změny klimatu. Vystudovala mezinárodní vztahy na Univerzitě Karlově a International Public Management na Sciences Po v Paříži. Absolvovala stáže například na úřadu vlády České republiky nebo na stálé misi České republiky při OSN v New Yorku. V letech 2019 až 2020 zastupovala Českou republiku na mezinárodních klimatických jednáních zaměřených především na adaptaci a dopady změny klimatu. V současnosti se zabývá mimo jiné zapojováním měst a soukromých subjektů do řešení klimatické krize. Takže zase hlas ze nevládní sféry. Tak dobrý den, děkuji za představení a také za pozvání na akci. A já vlastně trochu navážu na to, co už říkal předtím Patrik, a to, že válka se používá jako nástroj k podrytí zelené dohody pro Evropu a já se dovolím říct, že se vlastně používá i jako nástroj pro podrývání ambicí pařížské dohody a zároveň navážu i na paní doktorku Millerovou s tím, že vlastně není potřeba jenom lépe komunikovat problematiku změny klimatu směrem k veřejnosti, ale především by česká vláda měla mít takové strategie, které skutečně povedou ke klimatické neutralitě a k těm cílům, které bude vlastně hlásat jménem Evropské unie na globální úrovni. Tak co se vlastně týče geopolitického kontextu, tak myslím, že je důležité zdůraznit, že ty krize, které tady máme, tak od nich se vlastně nijak nenahrazují, ale spíše se kumulují. A tím pádem my budeme muset čelit kaskádovým dopadům změny klimatu a dalším krizím, které s tím souvisí. Vidíme to například nyní ve východní Africe vlastně tím, že například na Ukrajině jsou zablokována ports, takže přístavy, děkuju. Tak vlastně se dochází k potravinové krizi a k hladomoru ve východní Africe, protože tento region je velmi zranitelný vůči negativním dopadům změny klimatu a očekává se právě obrovský hladomor a i nějaké politické tenze, které můžou přerůst do ozbrojeného konfliktu. Tím jsem vlastně jenom chtěla naznačit, jak jsou ty krize propojené a když se bavíme vlastně tady o klimatu nebo o životním prostředí jako takovém, tak si musíme uvědomit, že skutečně se bavíme o mnohem větších souvislostech a je potřeba, aby právě ty politiky spolu komunikovaly. Co se týče českého předsednictví v Evropě, tak pokud si vlastně vzpomeneme na výsledky COP26, který se konal minulý rok v listopadu, tak lidé vlastně odcházeli z této globální konference s relativně pozitivním pocitem. Říkali jsme si, že sklenice je napůl plná, státy se skutečně dohodly, že potřeba docílit klimatické neutrality do poloviny tohoto roku, že je potřeba navýšit vnitrostátně stanovené závazky a že je potřeba skutečně odklánět se od uhlí. Zároveň ale potom vlastně vypukla ruská agrese a tady vlastně už jsme zjistili, že vlastně my jsme sami neudělali náš domácí úkol a tím pádem do velké míry je vlastně pro nás nyní těžké naplňovat to, k čemu jsme se zavázali. Pokud máme skutečně, jak o tom mluvil Patrik, vlastně předložit nějakou transformační agendu a být součástí této agendy, tak je vlastně je trochu nelogické, aby český stát neměl takové klíčové dokumenty jako právě strategie vedoucí ke klimatické neutralitě, nemá vlastně nějaké těleso vědecké a politické, které by sledovalo, jestli se skutečně daří snižovat emise skleníkových plynů. Nemáme aktualizovanou strategii, vlastně, která by využívala potenciál obnovitelných zdrojů energie. Nedaří se nám naplňovat ani indikativní cíle pro energetickou účinnost na té globální úrovni, tak vlastně nepřispívá.
dáváme do zeleného klimatického fondu, do adaptačního fondu, do fondu pro nejméně rozvinuté státy. Je to skutečně opravdu hodně a navíc vlastně máme speciálního vyslance pro energetickou bezpečnost už 15 let, ale přitom vlastně teď zjišťujeme, že jsme zcela závislí na plynu a místo toho, abychom raději přemýšleli, jak skutečně se odklonit od fosilních zdrojů, tak spíše vlastně ty diskuze se vedou tím směrem, jak vlastně sehnat nové fosilní zdroje, ale už jenom ne ruské. No a co vlastně tohle znamená pro COP27, který má nastat v listopadu v Sharm el-Sheikhu? Vlastně tím, že Česko nemá politiky, které jsou koherentní s Evropskou unií, tak se dá říct, že ji do velké míry oslabujeme. A to jak právě v oblasti dosažení klimatické neutrality, tak v dnešním kontextu i vlastně v otázce nějakého světového míru. A to tím, že například žádáme právě výjimky z různých sankcí a tím vlastně umožňujeme válce, aby pokračovala, aby vlastně byla materiálně realizována. Mnozí označí právě současnou válku jako takzvanou uhlovodíkovou válku, hydrocarbon war, protože právě Putin financuje tuto válku ze závislosti na fosilních zdrojích, kterou my i Česká republika máme. Tak já bych tady vlastně ještě chtěla upozornit na to, že vlastně skutečně ty trhy jsou provázané. Česká republika se nyní například snaží, aby Česko jednalo nebo bylo součástí samozřejmě Evropské unie a součástí toho silnějšího hlasu na globálních energetických trzích, což je samozřejmě logické, ale tím, že právě vykupuje například plyn, tak tím se zvyšuje jeho cena a takové státy jako Indie nebo právě Indonésie, tak potom nejsou schopné konkurovat a potom ani navyšovat vlastně ty vnitrostátně stanovené závazky, které se očekávaly, že vlastně předloží a navýší právě třeba na COP27. Takže tohle jsou takové implikace, které jsou trochu neviditelné, ale máme tady v našem mezinárodním systému a nesmíme před nimi zavírat oči. Ráda bych ale skončila trochu pozitivně a vlastně je vidět, že státy se často nebo řeší takové vlastně trilema energetické a to, jestli energetické zdroje mají vlastně být bezpečné, tedy v souladu s nějakou energetickou bezpečností, dále, jestli jsou environmentálně udržitelné a do třetice, vlastně jaký je jejich dopad na cenu a jestli jsou společensky přijatelné nebo sociálně přijatelné. A naštěstí se ukazuje, že toto energetické trilema tak trochu už není tak aktuální, protože obnovitelné zdroje energie vlastně jsou v souladu se všemi těmito principy. Můžeme se uvědomit, že například právě uhlí bylo důležité především, nebo splňovalo tu podmínku energetické bezpečnosti. A právě to, že bylo levné. Ale nyní vlastně ta situace se mění a to je vlastně dobrý signál pro nás. Zároveň bych jen tak na závěr si možná povzdechla, že je potřeba, aby Česko nebylo právě tím climate laggard, takže nějakým klimatickým loudou, ale skutečně se stalo lídrem tak, jak vlastně se o tom i nyní tady bavíme. Děkuju.